Pokud bychom nezvyšovali úrokové sazby, tak dopadneme jako Turecko. Tam je inflace 70%. V našem vysílání to řekl senátor Tomáš Goláň. Podle něj je Česká národní banka nezávislá a nemělo by se zasahovat do její práce. Poslanec Patrik Nacher s tím ale nesouhlasí a myslí si, že navyšování úrokových sazeb rostoucí inflaci nezastaví. To, že já třeba vyjadřuju dlouhodobě negativní nebo kritický názor k tomu překotnému zvyšování úrokových sazeb ze strany ČNB, není útok na nezávislost, ale je to prostě nějaký názor a jiný pohled, protože si troufám říci, že ta inflace je prostě jiného charakteru a to zvyšování úrokových sazeb na to nefunguje. A naopak v některých momentech to zvyšování úrokové sazby přispívá k zrychlení té inflace, že zdražují se některé věci. To znamená, ona nestahuje ty peníze, to, co by mělo být, nestahuje ty peníze z toho trhu v té míře, jak si Česká národní banka a někteří představují, protože lidé už dneska šetří, tady není moc jakoby co stahovat a ti, co nešetří a mají prostředky, tak ty je mají stejně na bankovních účtech. Takže oni je nepustili do té ekonomiky, to, co třeba naspořili v době covidu. To znamená, že ta inflace je jiného charakteru, takže tohle to podle mého názoru na to nepůsobí. Zdražuje to hypotéka meziročně. Průměrná úroková sazba hypoték přesně před rokem červenec byl 2,55 a v této chvíli je 6,3. To znamená, že to je skutečně obrovský skok pro ty lidi a teď se bavíme už o střední třídě. Pokud by ty úrokové sazby nenavýšila, tak by dneska inflace byla přes 20%. Já se musím absolutně ohradit proti tomu, co řekl můj kolega pan Nacher. Pokud bychom šli touhle cestou a nezvyšovali úrokové sazby, tak bychom dopadli jako Turecko, které tohle dělá. Tam je inflace dneska 70%. Ty měnové politické nástroje jsou plně v gesci České národní banky a pokud ta Česká národní banka zvyšuje úrokové sazby, ví, proč to dělá. Tady zazněla otázka inflace. Ta inflace je jednoznačně poptávková. Tady poptávka absolutně převyšuje nabídku. To znamená, že to množství peněz v ekonomice je natolik velké, že ta Česká národní banka přesně velice dobře ví, proč ty úrokové sazby zvýšila. To znamená, aby snížila přístup k penězům zvýšením úrokových sazeb, ale také prostě, aby nějakým způsobem zabránila tomu, aby ty peníze do té ekonomiky další byly pumpovány. Je pravděpodobné, že dnešní rozhodnutí České národní banky bude ponechat úrokové sazby beze změny. To řekl v našem vysílání ekonom David Marek. Podle něj to ale neznamená, že se v dalších měsících nemůže vrátit potřeba vyšších úrokových sazeb. Jak pan guvernér, tak i někteří členové bankovní rady už avizovali, že jsou zastánci teď spíše nějakého vyčkávacího postoje, takže je pravděpodobné a finanční trhy to také očekávají, že dnešní rozhodnutí bude ponechat úrokové sazby beze změny na té současné úrovni. To neznamená, že v dalších měsících se nevrátí potřeba vyšších úrokových sazeb, vše bude záviset na dalším vývoji inflace. Domácí poptávka je jedním ze zásadních faktorů, protože ta v minulých měsících významně přispívala k těm dovezeným inflačním tlakům. Dnes už to tak úplně není. Vidíme, že dopady energetické krize na domácnosti jsou poměrně citelné. Lidé začínají šetřit. Nicméně ve hře je také další faktor a tím jsou inflační očekávání. Ta se v posledních měsících docela zvýšila a pokud centrální banka si nechce hrát s ohněm, tak musí vzít v potaz i toto riziko. Česká národní banka byla jedna z prvních, která přistoupila k razantnímu zvyšování úrokových sazeb a myslím si, že v porovnání s ostatními centrálními bankami si zaslouží opravdu spíše pochvalu. Úrokové sazby jsou základní nástroj pro boj s inflací. Tím druhým možným je devizový kurz, respektive intervence. Nicméně ty naráží na limity v potenciálního vyčerpání devizových rezerv, i když se na první pohled zdají dnes rezervy vysoké. Navíc, pokud by chtěla centrální banka používat kurz, tak by bylo dobré, aby si to podpořila i úrokovými sazbami.